den, začínají poslední říjnové orlovské minuty. Jsme rádi, že jste si udělali čas na sledování internetové televize Orlová. Jako vždy je na začátku připraven rychlý přehled reportáží. Podíváme se za 102-letou orlovskou seniorkou. Ukážeme vám, co vše nabízí městská knihovna a vyrazíme společně na Orlovskou botu. I dnes je reportáží mnohem více, dívejte se dál. Nyní vám představíme paní Hildegardu Perutkovou, která žije v domově seniorů Vesna. Tato dáma oslavila krásných 102 let. Jak sami uvidíte, paní Hildegarda je plná elánu a především optimismu. Dokonce nám prozradila i svůj recept na dlouhověkost. Činorodá, skromná, samostatná a vděčná za každou maličkost. Taková je paní Hildegarda Perutková, která ve středu 13. října oslavila úctyhodných 102 let. Paní Perutková, která je obyvatelkou domova Vesna, se v den svých narozenin dočkala krásného překvapení. Pracovní kolektiv Vesny pro ní totiž připravil oslavu, jak se patří. Já jsem ztratila řeč. Víte, no tak to bude tou 102, protože to málo kdo teda dožije. Ale vy bez zdraví. Tak tady máte kytičku z města. A tady máte obálku. V obálce máte, to už znáte, takovou poukázku a můžete si něco vyzvednout. Nechyběla krásná kytice, dárky, dort, slavnostní přípětek, ani narozeninová píseň. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, paní Perutková, hodně štěstí, zdraví. Tak teď jsme se nesešli, ale příště, že něco ještě musíte řekneme. Takže na zdraví. Na zdravíčko. Na zdraví. Na zdraví. Tak zkazujeme. Paní Perutkové zaspívala její vnučka společně se sociálními pracovnicemi, orlovskou místostarostkou, bakalářkou Naděždou Kubalovou a redaktorkami městských médií. Největší radost však měla oslavenkyně ze společnosti, která jí přišla poblahopřát a popovídat si s ní. Přes ten telefon, strašně moc vám přeji zdraví. Děkuji vám. Zdraví, zdraví se nedá koupit a jsem rád, že to prožíváte tak jak to... A jaký je její tajný recept na dlouhověkost, to už nám prozradila oslavenkyně sama. Já si myslím, že prostě, že pracuji, pořád pracuji, uklízím zde v pokojku a pak si lehnu a podřimuji. Co vám v životě dělá radost? Radost? Tady vnučka. Jak byla malá, tak ke mně chodila vždycky. No. A ještě něco třeba, ať už nějaká činnost, nebo třeba hezké počasí. My jsme slyšeli, že ráda sedíte na balkoně. No to jo. Jak je pěkný, tak na balkoně a sluníčko. To je moje. Zkrátka spokojená žena, vážící si každé maličkosti, kterou jí život přináší. Za redakci internetové televize Orlová paní Perutkové přejeme hlavně zdraví a stále tak aktivní a pozitivní přístup k životu. Pokud patříte mezi vášnivé čtenáře, určitě pravidelně navštěvujete Orlovskou knihovnu. Ta nedávno oslavila své 100. výročí. My vám právě teď prozradíme, co vše knihovna kromě klasického půjčování knih ještě nabízí. Orlovská knihovna nabízí občanům spoustu volnočasových aktivit. Kromě zapůjčení knih nebo možnosti využití počítačové učebny se zde konají také různé akce. Městská knihovna Orlová získala v letošním roce nadaci z OKD na projekt nazvaný Mezigenerační tvoření k udržení tradic. Akce zahrnuje workshopy s různými materiály,
první jsme dělali s vlnou a tvořili jsme panenky z vlny. Pokud má někdo rád kreativní práci, rozhodně nechyběl ve společenském sále městské knihovny, kde si zúčastnění vyráběli květy z černého drátu. V rámci dalších aktivit mohli malí i velcí předvést své kreativní dovednosti, a to při pletení košíků. Tyto workshopy už proběhly. Všechny tyto akce byly zaplněny do posledního místa. Můžu vás pozvat na poslední workshop, který bude nazvaný Vánoční tvoření patchworkové ozdoby. Na tuto akci je ještě volná kapacita, můžete přijít. Ale mohu vás ještě pozvat na další aktivity, které nejsou z tohohle projektu, ale jsou v rámci Senior Pointu, například malování tašek, nebo z jiného soudku yoga na židlích. Informace o všech akcích, které knihovna pořádá, najdete na našich webových stránkách nebo Facebooku, anebo na stránkách města Orlová. Pobyt v knihovně návštěvníkům zpříjemnila i stále probíhající výstava uměleckých děl pod vedením fotografa a textaře Lubomíra Kerla a malíře a grafika Ondřeje Vodla. V našem vysílání jste mohli zaregistrovat pozvánku na letošní Orlovskou botu. Nejedná se však o žádný veletrh s obuví, ale velice zajímavou akci pro celou rodinu. Ta v letošním roce trhala rekordy v návštěvnosti. V sobotu 16. října se uskutečnil čtvrtý ročník pochodu Orlovská bota. I když byl letos termín konání o měsíc posunutý oproti předchozím ročníkům, nenechali se účastníci odradit. Dokonce se podařilo strhnout rekord návštěvnosti. Orlovské boty se zúčastnilo přes 100 nadšenců a příznivců zdravého pohybu. Přišlo nám krásné počasí, takže je to moc pěkné. Výborný je také doprovodný program, děti se baví. Myslím si, že se budeme těšit zase na další ročník. Městský dům kultury tuto akci pořádá tradičně ve spolupráci s cukrárnou Fuchsie a judo klubem Orlová, aby alespoň touto formou propojili Orlovou Lutěni s Orlovou městem. Letos se akce zúčastnilo 156 chodců, kteří absolvovali 5 kilometrů dlouhou trasu, na které na 10 stanovištích vyplnili do svých hlasovacích karteček odpovědi na kvízové otázky. Kartičky pak odevzdali v cíli do hlasovacího osudí a zde se mohli také občerstvit. Pro děti i dospělé byly připraveny zajímavé hry. Letošní novinkou byla nafukovací fan arena, při které děti mohly využít svou zbylou energii. Rozhodně si pak se svými rodiči užili zábavnou hru Cornhole a pro ty odvážnější byla připravená laserová střelnice. A jak si toto odpoledne chválí samotní aktéři? No, já jsem šla po druhé a velice se mi to líbí. Celkově člověk se projde, je tady dost lidí, tak nějak přijde mi to zajímavé, no, prostě. Jo, určitě hezká akce. Ale to jsme se tady konečně dostali poprvé a strašně se nám to líbí. Počasí krásně vyšlo, s malým jsme aspoň vytáhli taky kočárek ještě a jsme překvapení z té velké účasti. Všiml jsem si, že hodně otázek z Orlové, o tu nejsem, tak jsem to mě těší, no. Moc se mi to líbí. Jako, to stánky jsou tady, cukrárna otevřená, příjemné prostředí, počasí vyšlo, tak teď čekáme na to vylosování, na ten dort, doufáme. A jsme rádi, že prostě v té Orlové něco je, nějaké ty akce. A že to bude pokračovat dál. V 16 hodin odpoledne pak ředitelka Domu kultury bakalářka Bára Hečková společně s trenérem judoklubu Orlová Tomášem Hečkem vylosovali 4 výherce Orlovské boty. Absolutní vítěz si odnesl podzimně nazdobený dort od cukrárny Fuchsie. Takže velice gratulujeme. A podle starodávného zvyku se to rozděluje mezi lidmi. Organizátoři si letošní účast velmi chválí a už nyní se těší na další ročník Orlovské boty. Prostor v Orlovských minutách dostává i naše sousední obec Doubrava. Pravidelně se zde koná spousta akcí, které si nenechají ujít ani Orlované. Doubrava se teď může pochlubit nově zrekonstruovaným národním domem, který nabízí pestrý kulturní program. Mezi architektonické skvosty Doubravy patří bezesporu Národní dům. Tato budova vznikla v období, kdy byl v obci trpce pociťován nedostatek vhodných místností pro společenskou činnost. V posledních letech došlo k několika výrazným rekonstrukcím. Stojíme před Národním domem v Doubravě, ve kterém jsme v letošním roce provedli úpravu, opravu a dovybavení sálu v horním patře, které slouží pro spolkovou činnost. Nyní jsou v Národním domě pořádány společenské akce a rozhodně jich za poslední dobu nebylo málo. První akce po rekonstrukci proběhla 1. října, kde jsme tady měli slavnostní setkání jubilantů, kde tady vystoupily havířovské babky a Tomáš Tomek ze skupiny Bláv.
Další akci bylo divadlo, ochotnické divadlo, které uspořádal spolek Naše Doubrava. Proběhlo 16. října a dnes máme tady další akci, tentokrát spolek PZKO. Opět je to ochotnické divadlo, tentokrát v polském jazyce. Dnešní akce, která za malou chvilinku začne, vypadá, že už bude plně obsazen sál. Těch návštěvníků nebo těch zájemců o ochotnické divadlo je velké množství. Přijíždějí tady vozidly z širokého okolí a jsme velmi rádi, že o tuto akci je takový zájem. I když je obec Doubrava malá, určitě si na návštěvnost a zájem o kulturu nemůže stěžovat. Mezi plánované akce patří Mikulášská nadílka, kterou pořádá SDH Doubrava a na kterou určitě budou srdečně zvány děti z naší obce. A spolky se už chystají na plesovou sezonu, takže pevně věříme, že epidemiologická situace bude příznivá a tyto plesy v zimním období proběhnou úspěšně zde v tomto Národním domě. Další výlovy ryb má za sebou místní organizace Českého rybářského svazu Orlová. Jaká byla letošní úroda ryb a co vše skončilo v sítích, to vám ukáže dnešní poslední reportáž. Tak jako každý rok se i letos říjnový měsíc nesl ve znamení ryb. V polovině měsíce proběhly tradiční výlovy rybníků. Rybáři z Orlové uskutečnili hned dva výlovy. Ten první se konal na Malém Holotevci a o týden později se uskutečnil na Holotevci Velkém. Chovnou rybou je tam téměř výhradně kapr. Sem tam se v kádích objevil amur. Rybáři měli nasazené i chovné candáty, ale těch letos bylo minimum. Z obou rybníků tak bylo celkem vyloveno velké množství kaprů, pár amurů a candátů. Po součtu všech kilogramů se vylovilo 1360 kg kaprů, 281 kg amurů a 19 kg candátů. Veškeré ryby pak byly rozvezeny do orlovských rybářských revírů. Výlovu se zúčastnili členové výboru Českého rybářského svazu místní organizace Orlová, jako například Josef Pop, Roman Ovčaři, Tomáš Slíva nebo Pavel Beriančín a další místní rybáři. Celý výlov od vypuštění rybníka po chytání ryb pomocí podběráků až po následné třídění všech druhů ryb do jednotlivých kádí zabral rybářům přes 2,5 hodiny. Letošní sezóna byla ucházející a Pavel Beriančín, jednatel místní organizace Českého rybářského svazu Orlová, je dle svých slov spokojený. To je pro dnešek vše. Děkujeme, že jste se dívali. Už za týden vás čeká premiéra listopadových orlovských minut. Na viděnou. Zveme vás na ochotnické představení divadelního spolku Lordi Orlová. Dívčí válka vás čeká 4. listopadu od 18 hodin v divadelním sále Domu kultury. V pondělí 8. listopadu od 15 hodin proběhnou v Domě kultury města Orlové další licitace nájmů bytů ve vlastnictví města Orlové. Licitovat se budou celkem 3 byty. Prohlídky jednotlivých bytů proběhnou od 3. do 4. listopadu. Podrobné informace k jednotlivým bytům jsou uvedeny na webových stránkách města. Připomínáme občanům, že místní poplatek za komunální odpad a ze psů byl splatný do 31. května tohoto roku. Nemáte-li uhrazeno, potřebujete-li podklady k úhradě, nebo máte-li dotazy či nejasnosti u těchto místních poplatků, kontaktujte Městský úřad Orlová, právní odbor, agendu místních poplatků osobně nebo telefonicky. Kontakty najdete na webových stránkách města. Město Orlová a Komise pro kulturní a spolkovou činnost vás zvou na 25. ročník spolkové a klubové činnosti. Ten se uskuteční 4. a 5. listopadu v Městském domu kultury. 4. listopadu se pak koná 14. ročník festivalu národnostních kultur.